vidíme z těch mezinárodních srovnání, že jsme na jednom z prvních míst, pokud je o rychlost a efektivitu i rozsah v rámci Evropské unie. To je potřeba lidem, říkat. To ale není pravda. Premiér vychází z čísel, podle kterých je sice Česko čtvrté v množství peněz na pomoc domácnostem a firmám v poměru k HDP. Do podpory ale vláda započítala i úsporný tarif, který ale zatím neexistuje, anebo taky státní půjčku ČEZu. Pokud bychom tak počítali pouze s podporou, kterou české domácnosti mohou reálně čerpat, propadne se pomoc vlády lidem z původních 5,9 miliardy euro na pouhých 185 milionů. A jak se promění pořadí? Česko se ze čtvrtého místa propadne, je předposlední. Pokud je pomoc českým občanům čtvrtá největší v Evropě, tak si nedokážu představit, jak jsou na tom ty ostatní státy v Evropě. Protože u nás ta pomoc je v podstatě nulová.